Jak často lžeš? Já nespím. Nemoc často, proč to rušíme? Dvě lži v jedné větě? Vážně? Proč to děláš? To nedělám. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je Spánek, protože zaplatil těžký prachy a já jsem ho teďka zkoušel a fakt dobrý. Dobrý spánek? Fakt dobrý, ty. Dobrý. No dneska řešíme. Já ho dnes také vyzkouším, výjimečně teda. Ale jako zase, už to nepřehání, to lidi jsou závislí občas. To je pravda, opatrně. Takže dneska řešíme lež a lži. Proč lidi lžou, co na to věda a proč lhát a proč nelhát? Je to výhodný nebo je to ani nevýhodný? Ale jseš zlej nebo nejseš? Než začneš to, jak často lžeš? Reálně. Zcela upřímně. Co dneska týdně? Ale já nevím, já už možná lžu tak moc, že... Ne, já nevím, já jsem právě, když jsem četl ten článek, tak jsem nad tím přemýšlel, že nevím, jestli jsem schopný to kvantifikovat. Mm-hmm. Ale jako, tomu se dostaneme proč a jak a co to vlastně znamená lež. Mm-hmm. Jako lžu, no, z různých důvodů. Tak pětkrát denně. Jo, jako taková ta vyloženě, kdy si uvědomuju, že říkám něco, co není pravda, abych se něčemu vyhnul, nebo abych se zbavil viny za něco, nebo abych prostě, co takový, a co takový ty věci, jakože... Asi tolik nekomunikuju. Ne, to je takový, to jsou, aby bylo ale... jasný, jaký jsou to případy, jo, to je prostě, děláš něco, jo, teďka pracuju. Jo, prostě, protože se mi nechce řešit tu věc, jo. A prostě, nebo, ale zvládl bys to zítra, ty jo. Hele, možná jo, ale asi to jo, ono nějak, no nevím, hele, uvidím. Ne, nemám... Tak to ani neděláš, to je... Ale to jsou ty případy toho, nebo... Hele, dneska jsem přemýšlel jsem o tom před poslední tři týdny, víš co, jako... No tak, jo, jakože... A nebo občas říkám, že jsem něco četl místo toho, že jsem o tom viděl video, jenom aby to jako nezděl, že se furt koukám na videa. Ale jako jiná věc, jo. A to je přesně to, že jako ta četnost té lži, samozřejmě to je jedna věc důležitá, druhá důležitá je věc, jak vlastně definujeme, co to je lež, co je jakým účelem a takhle, protože na to se samozřejmě dělá spousta různých výzkumů a studií, protože lidi se snaží přijít vlastně na to, proč lidé lžou a za jakými účely a co to vlastně je a jak se tomu učíme, že jo, takovýhle věci. Což jako vlastně je zajímavé, že když se to pozorovalo, dělali se zkoušky a testy na dětech různého věku, že například vzali děti, to bylo nějaký 3, 4, 5 až 8 let a vyloženě po letech zkoumali, jak budou reagovat na určitou situaci a vyloženě bylo zjištěno, že vlastně výsledek byl ten, že čím je člověk starší než je, tím víc zjišťuje, kdy a jak je lhání pro něj efektivní, co to pro něj může znamenat a jak tu lež vytvořit, aby byla důvěryhodnější. Jo, důvěryhodnější. To znamená, že například byli v místnosti s dítětem, spoza plenty mu hrála jakoby nějaký hračka, nějaký zvuk, takže když tam bylo bu, tak to asi byla kráva, když tam něco tutalo, tak to asi bylo auto nebo něco takového. A pak tam byly jako trošku jiný zvuky, to dítě už mělo trochu problém poznat. A oni jakože mají telefon vědec a vyšel z místnosti, že jo. Myslím, že jako nenakoukávej dozadu za tu plentu, samozřejmě tam byly skryté kamery, že jo. A krásně bylo vidět, jak s věkem stoupalo to procento dětí, který se podívalo, následně o tom zatloukalo, že jo. Jasně. A stejnou měrou stoupalo to procento dětí, který, protože v mladém věku ještě i když to ta zatloukli, tak následně okamžitě vystřelili správnou odpověď, když neměli šanci to vidět. Takže prostě neznali ten koncept toho, jak uvěřitelně lhát, že? Jasně. A čím byli starší, tak tím víc předstírali, že se zamýšlej, že nejdřív vystřelili špatnou odpověď a pak správnou. Víš, to byl komplexnější ten systém tý lži, že jo. Takže jako by to byl jenom takový výzkum toho, jak vlastně člověk získává zkušenosti jako v jakýkoliv jiný dovednosti, když je v určitém věku, tak získává i v tom lhaní. S tím, že nejvíc aktivní ta lež bývá ve chvíli, kdy to dítě testuje svoji nezávislost, řekněme. To znamená, že jakoby zkouší věci, za jakou hranici může dojít, aby mu něco prošlo pro jeho vlastní benefit, řekněme nějakým způsobem. Takže... Ale jo, jako když uvažuji o tom lhaní, o tom systému lhaní, který já dělám, tak to jako není, já bych to nazval sociální lži obecně, jo? Že to prostě fakt jako nikdy, určitě jsem lhal v důležitých věcech, jo? Ale jakože prostě, protože zase politika upřímnosti se mi strašně často vyplácí, jo? Jakože to je tím stylem, že prostě když někomu, já nevím, mám něco udělat, neudělal jsem to, tak prostě vymýšlet si komplexní lež, proč jsem to neudělal, je prostě jednak komplikovaný. Náročný. A druhá, jako je pro mě prostě jednodušší říct, hele, já jsem na to fakt zapomněl. Jo. Já jsem fakt, jako jakmile jsem položil ten telefon, tak v tu chvíli mi to zmizelo z hlavy a nemyslel jsem na to a neudělal jsem to prostě. Teďka to jdu hnedka udělat,
a skoro i nekecám. To se pravda. Aha, jo, takže jako to jsou takovýhle věci, jakože když fakt jako třeba někomu něco slíbím, se mi stává běžně, jako včera jsem toho nepřišel na zkoušku, na kterou jsem měl přijít, protože jsem slíbil a zapomněl jsem to. Nebyla to taková ta, ale nebyla to ta zkouška, jakože víš co, jeden na jednoho, alebo tam má tam být 40 lidí a ty tam máš být taky. A já jsem tam nebyl, protože jsem na to kompletně zapomněl. Kdybych tam měl být jediný, tak tam jsem samozřejmě, protože si to pamatuju, že to je najednou důležitější. Jo, ale jako takový ty, říkám, většina mých lží jsou vyloženě takový ty jenom jako, že se mi teďka něco nechce, něco jenom nechce udělat, nikomu to nic nějak nepoškodí život a tak. Jasně, jasně, což jakoby, když se na to koukám, tak to je ta, já jsem tady našel nějaký graf vycházející ze studií, která mapovala, proč lidi lžou a co jsou ty hlavní důvody v různém věku toho lhaní. Protože jasně. Máš samozřejmě tady, hlavní je cover up mistake or misdeed, 22% třeba tady respondentů odpovědělo, že vlastně chtělo nějakým způsobem create nějakou svoji chybu. Nebo prostě jakoby zamaskovat, že něco udělali špatně, tak to jakoby trochu přetransformovat, aby to pro ně vlastně bylo omluvení nějakého problému nebo nějaký chyby. Jo? Pak tady máš třeba... A tohle používáš teďka zase, zkusíme to vzít tím způsobem. Jo. A teďka vždycky to musí být tak, aby ta lež byla bez dalšího viníka. Ano, ano, ano. Jo? Musíš, takže mě to spadlo na zem, ta věc nefunguje. Vlastně něco takovýhleho, jo? Jako, není to přímo moje vina, jo? Jakože, a v nějakých případech to je tak, jakože naopak, já třeba teďka, když jsem si hrál s třetiskárnou, jo? A teďka to bylo tak, že jsem tam něco rozbil mojí opravou. Prostě mojí opravou jsem to rozbil a teďka musím dostat si tu částku koupit. Akorát mě šlo o to, že jak já se snažím jakože obhajovat ten produkt, jo, tak zase tam jsem, že to říct, že jsem něco rozbil, je pěkně blbý, protože to byla vyloženě moje blbost, jo, ale zároveň jsem nechtěl lhát, protože bych si tím poškodil to, na co jako dělám reklamu, takže jsem musel říkat pravdu, jo, takže to bylo takový blbý jako v tom ohledu. Jasně. Ale jak jo, tohle to dělám jako u nějakých, říkám, když tam není další viník, když to prostě nikdo jiný za to nebude trpět a tak, jo, takže... Zároveň jsem si všiml, že vlastně do toho samotného spadá i avoidance, to znamená, že vyhnout se setkání z různých důvodů s jinými lidmi. Je taky jeden z těch důvodů, který spadá do takové části na jakoby ochránit sebe. Jako hlavní důvod je ochrana. Pak máš tady pro zlepšení tvýho, řekněme, ať už ti pomoct, jakoby, aby si pomohl ekonomicky, nebo si pomohl v očích jiných lidí, pomohl si personálně. Přesně tak. Že to je jakoby, takový druhý nejčastější, nebo koukám skoro ještě častější než vlastně na ochranu vlastní. Jo, tady koukám, že třeba získat ekonomický benefit, to znamená někoho vyloženě obelhat, očítovat takovýmhle způsobem, to rozhodně věřím, že spousta vlastně, to je marketing, o tom je marketing. Ale ne, tak to je zajímavý, jako my jsme nejlepší produkt tady toho a tady toho. Ne, teďka jenom přemýšlím, že o nějakých věcech, jo, my jsme třeba, já vím, že když jsme dělali jednu věc, tak my jsme pokroutili trochu realitu, ale kvůli tomu, že to byla zase naše chyba, tak jsme prezentovali věci trochu jinak, než byly. Aha. Ale protože ono by to fungovalo, kdyby jsme to nepodělali. To byla ta věc, takže proto jsme zatajili, jak to tam bylo. Okay. Takže my jsme lhali dokonce našim divákům. Ale... Všem my jsme lhali našim divákům. Ne, ale pak máš přesně ty jako ještě takhle lži, o tom uvažuji. Jako sociální lež, jako možná jo, jsem někdy použil, jako že jsem poupravil nějaký čísla. Jakože zase jenom abych nějak vypadal to, ale co fakt nemám rád, tak je lhaní. Já totiž takhle, já jsem neuvěřitelně paranoidní ohledně lhaní, který může být jakkoliv prokázaný, že není tak. Jo. Takže já v životě nebudu lhát o nějakých číslech, které se dají dokázat. Jasně. Prostě ani náhodou, jako to je prostě jako, to si fakt dávám bacha, abych nelhal tímhle způsobem. Jo, takový to, byl jsem tam a něco, a někdo jiný tam nemohl být, aby jako něco, jako to je možný, že budu lhát. Tam vznikají příběhy. Jo, jakože... Myslíš takový to jako, byl jsem na Kilimandžáru a byl jsem na Elbrusu. Mám fotku, vole. To jsi neznamená. Je člověk, který by dokázal. Bylo tam několik lidí na tom, by si mohl dohledat. A to je přesně to, co bych v životě nelhal. No, jasný. Že v tu chvíli, jo, já bych jako mohl lhát v rozvěcech, na různých místech, ještě já bych se klidně, jako na Elbrusu popravdě, abych se mohl vyfotit někde jinde, kde jenom prostě svedu to na nějaký úhel něčeho. Jo. A jsem úplně v pohodě, prostě nikdo nic neuvidí. Jo, když to prostě udělám fakt chytře.
Jo, ale tam jde o to, že prostě moc pohyblivých součástek na mě a nejsem schopný kontrolovat tu lež. V některých bodech už je fakt výhodnější jo. Prostě se smířit s tím, že člověk buď blbej nebo něco zapomněl nebo takhle a prostě. A nebo že není dostatečně úžasný a skvělý, aby to mohl vybarvit, nicméně. Ale třeba jako co můžu říct jako lež, kterou jsem si částečně uvědomoval a prohlásil jsem ji takhle o horách, jo, tak bylo to, když my jsme měli tam tu sněžnou bouři. Aha. Jo. A bylo to tak prezentovaný tím stylem, jakože jdeme zpátky, protože je bouře. Jo? Realita byla ta, že jdeme zpátky, protože jsme fakt v prdeli jo. Už. Jo? Jako to byla ta, okay. Ale jako ta možnost vymluvit se na tu bouře byla zcela perfektně validní jako důvod. A jako realita je ta, že bychom šli ještě dál, ale s tou myšlenkou, že se v životě nedostaneme nahoru. Jo, jakože to bylo prostě tak, takže jako tam můžu říct, že jsem upravoval nějak tu realitu in my favor, jo. Jako. Jo, že pak samozřejmě kromě tady těch všech možných lží máš ještě toho, aby si, jak jsem říkal, zlepšil, že jo, nějaký svůj postavu ostatním a tak dále. Zároveň pro pobavení, že jo, to znamená přikrášit historku tak, aby se lidi zasmáli, protože sama o sobě není tak hodná zasmání a tak. Ale pak máš samozřejmě takový ty pozitivní sociální lži, to znamená, aby se někdo cítil líp, aby se někomu, jo, mohli bychom do toho zahrnout něco jako milosrdnou lež, což je řekněme, aby se někdo nedozvěděl něco, co by ho vyloženě zranilo nebo poškodilo myšlenkově a tak, tak zalžeš, což... Jak často já říkám věci, co si nemyslím, nebo bych jako to... Ale to je totiž zrovna jedna z věcí, která mimochodem na National Geographic, kterýž to vypijá zrovna úplně... Často mi přijde, že mají takový až moc právě sami hypujou sami sebe a ty věci, o kterých píšou, a tady to je velice dobrý článek vloží a o tom jako o psychologii toho lhaní, tak tam hrozně hezky rozebírají. Řekněme ty, jak vlastně lidstvo a společnost je do určitý míry postavená na jistých typech lži. S tím, že kdyby si vlastně takový to, ono se takový věci se říkají. Se říká, nebo představ si, že jo, což takový fakt, představ si svět na den, kde všichni budou říkat 100% pravdu. Vlastně rozpadají se ti vztahy, padají národy, diplomacie je v háji, jako to je fakt, že jo, jako tady není moc co řešit. Což jako a pak je samozřejmě otázka, je to dobře nebo špatně a nic takové asi odpověď neexistuje, že jo. Protože je to vyloženě o tom, že zalhat pro to, aby jsme, jak to říct, když se potkají dvě super velmoci a řeknou a podají si ruce a budou říkat diplomatický fráze, někdo by mohl říct, že je to neupřímný, zároveň by někdo mohl říct, no tak jako OK, tak buďme sobě upřímní, pojďme se nedávat a spustit nukleární útok, že jo? Protože bychom mnohem, ne, už co, vidím to setkání s tou Čínou, s tím Ruskem, že jo, teda jo. Ruskem, Čínou, Rusku, tak klidně, ale Amerikou jsem myslel původně. Jo. A že by to bylo takový přesně jako takový to, my bychom chtěli mít vaši moc a vaše území, my bychom chtěli mít vaši moc a vaše území. Já bych nejraději, kdybych byla ta možnost, kdybyste byli jen trochu oslabený, my tam běhneme prostě a zaberem vás. Hlídejte si záda, máme tam spoustu špionů, jo, řešíme továrny, armády. My víme věci, co vy nevíte o vaší zemi, jako. Nápodobně, kámo, a už to jede, že? Takže tak, hele, jo, a víte tamhle tu, ale ne, tak jako ono se to dál předpokládá takový ten styl toho, že vlastně by ta upřímnost byla jako vrozená u nás, že bychom to ne, co, jakože samozřejmě, by si všechno teďka zničil, kdyby si prostě přišel s hodně jako upřímností, jo. Jako, asi tam by šly věci do prdele, jo. To si kdybych řekl, že já si myslím, že jsem mnohem důležitější součástí tohoto než ty, ale a ty seš úplně podřadnej pro mě, ne, to je právě, ale a nejme je zvláštní, že já jsem teďka uvažoval o tom, jestli tohleto je lež nebo není, jako takovým tím stylem, jakože najednou tam přišel takový ten konflikt, jakože Patrikova schopnost vyhledávat informace je nadstandardní nad mojí jako schopností vyhledávat informace z toho důvodu má větší hodnotu v tomhletom bodě a já tedy nemůžu prohlásit, že si myslím, že je a potom jako jdeš takovým tím žebříkem, ale zase na druhou stranu můžu argument a pak zase jdeš zase tam jo, a teď se dostaneš do toho, že vlastně si nejsem jistý vlastně, co by byla ta lež. Jo, takže radši Martin je nejlepší a lepší lež je teď, jo, v finále song to byl. Ale já jsem hlavně chtěl říct, co týče týhletý upřímnosti a jak jsi říkal, jakože tu milosrdnou lež, takovou, jakože to lhaní. Kolikrát já lidem říkám takový ty pseudomotivační sračky, kterým sám nevěřím. Jo? Takový tě způsob, že jenom dokážu dostatečně upravit na to, aby seděli do jejich situace, že já si to sice nemyslím, ale když se na to koukneš z nějakého konkrétního úhlu, tak to jsem schopnej obhájit. Jo, jo, jo. Jako.
že takovým jako, že já jako jdu tu čáru toho, abych přímo neřekl něco, co aha. je totálně v konfliktu, čím se prezentuju obecně, ale už je to za tím, že já bych do toho sám dokázal hodně dobře rejpat aha. a zároveň, ale sám bych si to ještě dokázal trochu obhájit a jo. tak, takže jdu na takový ty čáře hodně lhavý. Jako. Jsem si vlastně uvědomil, že já v jako ve sociální komunikaci velice často lžu určitým způsobem a přesně je to často je to díky tomu, abych se vyhnul konfliktu, který nemá výsledek. Jo. To znamená, že člověk už si prošel, dřív jsem se třeba mnohem víc účastnil debat s kámošema, se známýma o různých konspiracích, o různých, ale to už je jedno, technologické vymoženosti, historii, politice a tak dále. A zjistíš prostě, že tam, jakmile podhodíš s tím člověkem pár věd, když ho třeba neznáš nebo znáš málo a zjistíš, jakým směrem se to bude ubíhat, tak prostě sám víš, jestli chceš, aby ta konverzace pokračovala, no. protože znáš její výsledek. Znáš ten výsledek, že ten výsledek nebude, že prostě i pokud ta konverzace bude pokračovat, tak ty tobě nic nedá, jemu pravděpodobně taky nic nedá a celý to bylo k ničemu, akorát to stalo energii a bylo to otravný. To znamená, že kolikrát, jako když narazíme na takovýhle téma, tak já buď mlčím, jo. i když absolutně nesouhlasím, nebo jako bych navrhl 20 mých připomínek, jasně. což by akorát víc rozvířilo, protože nejsou jasný aspoň, víš, to nejde to jasný protinázor, tak by to ještě jakoby způsobilo debatu, tak buď radši mlčím, anebo řeknu, no jo no. A nebo takový to, jako zdá se, že buď na to názor nemám, aha. jo takhle, může to vypadat, že jako vlastně nestojím si za tím, za čím bych si normálně stál. A to je vyloženě, je to jenom cesta k tomu, jak ušetřit námahu, která by byla absolutně zbytečná. Jako přemýšlel nad tím, proč mám fakta. Ale, ale jo, to je jako něco jiného, ale prostě třeba tady v těch věcech, to znamená, že to jako rozhodně. A samozřejmě ta určitá milosrdná, třeba já sám jako nemám rád na moji osobu něco jako milosrdnou reč, já radši nám jako některé věci budu jo, hele, vidět. Asi jo. jo, ale asi ne, že zase na druhou stranu, já si myslím, že ty reálně nevíš, co ti lidi říkají. No, no jasně, samozřejmě, to rozhodně, protože já jsem nad tím kolikrát přemýšlel, že já jsem vlastně dlouho třeba byl nastavený tak, že jsem jako se zbavil, s většinou lidí jsem neměl problém, protože jsem se byl ochotný vždycky jako mi nastavit na tu jejich úroveň nebo na ten jejich level přemýšlení, vždycky jsme se nějak jako vyšli vstříc. A pak zároveň nesnáším třeba pomlouvání, ne? To mi přijde, nebo ne, nesnáším, mně to přišlo dlouho jako, proč tady ta forma komunikace existuje. Jo. Já nechci být součástí konverzace, která se týká takhle chvíle hovadiny, jako viděli jste tamhle toho, jak něco stouhle. Říkám, proč? To je tak jako, proč by mě to dělalo zajímat, jako? Pojďme řešit prací prášek, to bude zajímavější, jo, nebo něco takového. A pak si jakoby až po dlouhý čas mě vůbec napadlo, že tady ty lidi, když se takhle baví o ostatních, nenapadlo nikdy, že by se takhle mohli bavit o tobě. Jo. A moc říká, no dobrý, napadlo tě to asi po 7 letech, dobrá práce, Patriku. A pak si říkáš, a zajímá tě to? Jo, jasně no. Jako asi to došlo k tomu, že pravděpodobně k těm situacím dochází, ale vlastně jako, když to nechci řešit celkově, tak to nebudu řešit vůbec. Možná si to sám sobě nalhávám. Co já vím, jo, ale víš taková to, jako, že nechceš řešit to téma u jiných, tak ho nechceš řešit ani u sebe. S tím, že jakoby jenom prostě mozek absolutně nechtěl akceptovat tady tu formu komunikace, tak ho to jako nenapadlo, že pravděpodobně k tomu dochází i směrem k tobě, že? Jasně no. Zcela logicky, jako nevím. Prostě krát, to, že to nevím. Právě u mě tohle to je jako, já si myslím, že jsou nějaký věci, které, jak bych to řekl, radši nevím, aha. jo, že v nějakých případech, samozřejmě já mám rád upřímnost takový ten, jako, že když někdo chce ušetřit mé city z hlediska toho, že mi ale zkomplikuje život tím, aha. že mám všechny informace, jo. Jo, to je takový jako blbý, jo. Jakože, že sakra, kdybych věděl, že je to takhle, tak já jsem schopný ten problém vyřešit, jasně. když nevím o tom, že ten problém existuje, tak jasně. je to sakra průser, jako. Jasně. Že to se mi jako občas, jo, to byla taky, to byla úplná hovadina, jako, ale nepokládal bych to ani jako dobrý příklad tohleto, ale třeba, že se mi stalo, že já jsem půjčoval na Geek Campu před dlouhou dobou, prostě jsem půjčoval zbraně, jako tam chtěl natáčet nějakou mojí, tu, že jo. A teďka šlo o to, že mi to vrátil rozbitý, jo, a řekl, že jako to dal, jakože, že to jenom že mi to dali tak, jak to spadlo, že jo, abych jako teda, že jo, že se na to kouknu a že to snad dám dohromady, že jo. Což byla zjevně lež, protože já když jsem to vzal potom, tak bylo vidět, že se to někdo opravoval. Aha. A to byl ten největší průser, že kdyby se to nepokoušeli opravit, tak by to pro mě bylo jednodušší, takže tím, že mi lhali a tím, že já jsem jako si myslel ještě, že to nebylo pokoušený opravit, jasně. tak to víc dodělali, když to kdyby mi řekli, aspoň, že se to pokoušeli opravit, tak tam byly pružiny a tak, který vykurvil to opravou a ne jasně. tím, že to bylo
takže bych to hnedka vzal, hnedka rozebral, ta pružina se nenatáhne, že jo, tak blbě. To je blbý, no. A prostě to, tam bylo o to, že jsem to nevěděl, takže jsem to nemohl opravit správně, že jo. Takže jasně, jo, tam to je blbý, jako to, že mi nedají všechny informace, tak mi jako poškodějí tu věc dál. To vyloženě, ale furt v některých případech myslím, že jako do určitý míry, jako ano, já si myslím, že jsem redukoval lži na takový spíš ty drobnosti, jo, že vyloženě se nevyplácí prostě člověku, ať už na to nechceš na tomu věnovat mentální kapacitu, je to zbytečný, to by to ulehčuje do určitý míry život, i když je to nepříjemný, to je jakoby taky věc, jo. Samozřejmě záleží na čem, ale jako spíš jsem to delegoval na takový ty menší věci sociálního aspektu a tak, než nějaký jako důležitější věci. Ale to, k tomu jsem se chtěl dostat, tak si vlastně to jednou zmínil, že kdybychom třeba nastavili svět na upřímnosti jako od začátku, že bychom se na to nekoukali tak jako, že najednou z ničeho nic zboříš svět, totiž to vycházelo z hezkýho předpokladu, že vlastně lež do určitý míry je všudy přítomná, je to evoluční záležitost hlediska přežití, ať to jsou mimikry, ať to je předvídání nějaký lsti při lovení, ať to je víš co, válečná lest, ať to je vztahová lest, přece jenom je mnohem výhodnější pro tebe, když víš, že můžeš získat moc a bohatství informace od někoho, aniž bys ho napadl a vymlátil to z něj, nebo vykral banku a můžeš někoho obelhat, tak se to je jako naprosto logická cesta, kudy jít. Což byla jako, tak jsem hodně zjednodušil to, proč vlastně lež je tak všudy přítomná, ale protože to je do určitý míry přirozená. No ale jo, hlavně je to vlastně i tak, že ta skutečná upřímnost, jakože to, do jaký míry to, že jsme schopni lhát sami sobě, z nás vlastně dělá lepší lidi. Jo, jasně. Jo, jakože já to dělám kvůli tomu, že jsem hodnej, a ne kvůli tomu, že tím chci vlastně něco získat. Jo, tím, že si ta věc z Hokvádra, že jo, přesně. Jako jak jinak by se ty věci mohly stát skutečností, než když v ně bude věřit, protože jsou lži, že jo. A já jsem ještě chtěl říct, existuje film, tuším, já jsem ho neviděl, ale Invention of Lying, Rick Gervais, tak ten, že první člověk, kdo lže, jako v tom světě prostě se mluví jenom pravda, on je ten první člověk, kdo se naučil lhát. Jakože, docela zajímavá komedie. No nic, cool. Proto to řešíme a děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar. Ich würde es dir zu Füßen legen und bekäme dein Herz dafür.